to je prostě pro mě sport jedna a dalo by se říct i každodenní takový sport nebo zábava, kterou prostě denně nějak řeším nebo chci se o tím bavit a zajímám se o to. Tak začínalo to jako tradičně, myslím si, že u hodně kluků, převážně v té mojí kategorii, co začínali, tak za barákem. Ve skupince vlastně pár kluků, co byli u baráku, takže to byly takový ty úplně první tréninky, dalo by se říct, a to postupně přecházelo vlastně do oddílu, do klubu, kde byl Holešov. A musím říct, že to náhoda, samozřejmě ty barvy mi pronásledují, což jsem rád, že vlastně těmihle barvama to začínalo a těmi to i pak skoro končilo. To byla ta branka v podstatě v Brně, kde jsem kopal penaltu a vyhráli jsme tam 1-0, tak ta byla první, pak si pamatuju ještě, že jsem dával branku proti Jablonci údajně, ale ta první byla vlastně v Brně, kde jsme vyhráli 1-0 a já jsem dával z penalty. Já jsem měl možnost hrát vlastně za Ajax na nádherném stadionu, kde chodilo skoro každou neděli přes 50 tisíc lidí. Když přišlo nejmín, tak to bylo třeba 43-45, takže dát gól prostě na tom domácím stadionu před 50 tisíci diváky je něco prostě ohromujícího a člověk si to strašně potom užívá. A já jsem měl možnost tím, že asi ten holandský styl je v podstatě trochu takový útočnější, že jsem tam v podstatě střelil celkem dost gólů. Já si myslím, že strašně moc lidí i dodnes, prostě, co mě potká, třeba díl mě nevidělo nebo mě nějak nezaregistrovalo, tak vždycky si vybaví tenhle gól a připomínají mi tenhle gól. Takže ten gól ve Francii prostě si myslím, že utkvěl nejvíc asi v paměti. Oblíbený soupeř, tak to musím říct, že to byl určitě Janov, FC Janov, protože já jsem z hodou okolností, tam se potom vykládalo všude v Itálii, proti Janovu vždycky dal skoro gól nebo přihrál. Takže potom vždycky, když k nám přijela Janov nebo my jsme měli do Janova, tak už novináři před zápasem se mě ptali, a jede Grigera, takže to zase dá gól nebo něco.